Masz wolno. Wolno. Wolno, wolno, wolno. Bierz. Bierz, bierz. Bierz. Tak, wolno. Wolno masz, hornej. Nie. Wolno. No jo, horný, hezky si mě mám dolovi, ano, Oskar, tady, tady na paní. A volno, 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 volno. Hodnej, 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 volno. Tak, Oskare, sedni, sedni. Šikulka, šikulka tady hodnej. Tak a zůstaň, zůstaň, zůstaň. Oskar, ke mně. A sedni. Šikulka, šikulka, pojď a volno. Volno máš. Volno kamkoliv, ale ne do rybníka. Ne. Volničko, volno. Ke mně. To je šikulka a knoze, knoze, knoze. A sedni. No to je vzorňáček můj malej, to je vzorňáček. Vzornej pejsek. To je vojáček, no jo. Šikulka. Tak zůstaň. A ke mně. Šikulka a sedni. Vzorňák. Perfektní. Tak a volno. Volno. Běž kam chceš. Pojď se to očmuchat tady. Běž.